Do 15 let a vítězem této kategorie Javače Z se stává Jarda Jonák Zříčan. No a vítězem závodu kategorie Motocross Enduro se stává ze Motosportu Chýnov Roman Kerber. Jak se ti závodilo? No tak konečně jsem to prolomil, tak jsem tomu moc nevěřil. Takže Roman vyhrál tento závod pro svýho tačku. Zatleskejte!